Druhá světová válka, část 22. Válka na západní frontě dospěla do rozhodující fáze. Hitler i přes protesty jeho vojevůdců prosadil pokus o zvrácení průběhu války v západní Evropě jediným, posledním a mohutným úderem v Ardenách. Bylo již předem zřejmé, že tento pokus o ofenzivu vyjít nemůže a podle názoru generálů se jim pouze oslabila obrana území Třetí říše. Bylo tomu tak. Ohromné převaze spojenců na západě a Sovětu na východě nemohlo již fakticky poražené německé vojsko vzdorovat. Hitler nedosáhl nic a jeho nereálné plány stály životy mnoha jeho vojáků. A tak se podívejme, jak vypadala bitva v Ardenách v číslech. Hovořil jsem o ní podrobně v minulé části. Bitva trvala od 16. prosince 1944 do 25. ledna 1945. Proti vojskům Třetí říše stála vojska USA, Velké Británie, Kanady, svobodných Francouzů, ale také belgický odboj. Vrchním velitelem spojenců byl generál, americký generál Dwight Eisenhower a jednotlivým armádám veleli Omar Bradley, Courtney Hodges, Anthony McAuliffe, George Patton a za britskou stranu Bernard Montgomery. Němci do boje nasadili 500 000 vojáků, 500 tanků a 1900 děl a raketometů. Velel jim a podní maršál von Rundstedt. Proti ním stálo přes 840 tisíc spojeneckých vojáků, kteří disponovali 424 středními tanky a stíhači tanků a 394 děly. Na straně Němců bylo po bitvě 91 132 mrtvých, zraněných či nezvěstných vojáků. Ale i spojenci měli velké ztráty. Měli 89,5 tisíce mrtvých, zraněných či nezvěstných, a to na straně USA. Britové přišli o 1408 vojáků. Po bitvě v Ardenách německé jednotky na západní frontě fakticky přestaly klást odpor. Našli se jen tu a tam zbytky bojechtivých oddílů. Převážně se jednalo o Waffen-SS, které bojovaly do poslední chvíle. Ale v celkovém obrazu průběhu konce války to nehrálo roli. Hned v lednu 1945 se spojenecké armády vydali do vnitrozemí Německa. V průběhu února vyčistili spojenci od německých vojáků Poríní. 24. března překročili na široké frontě samotný Rýn a pronikli do nitra Německa. V dubnu se pak rozhořela bitva v Porúří, kde bylo obklíčeno a posléze zajato přes 300 tisíc německých vojáků, kteří většinou zahazovali zbraně a nechali se zajímat. Samotná bitva o Porúří nebyla nějak významná, neboť, jak jsem říkal, německé jednotky již ani bojovat nechtěly. A odpor kladly většinou jenom jednotky SS. V tutéž dobu Britové překonali 5. dubna řeku Veseru a postupovali na Berlín. Montgomery, u vědomí tajného přání Churchilla, se nechtěl podřídit rozhodnutí vrchního velitele spojeneckých vojsk Eisenhowera, že Berlín dobude Sovětský svaz, a stále se hnal směrem na hlavní město nacistické Třetí říše. Na 11. dubna dosáhli pak Američané Labe u Magdeburgu a v tu dobu se Berlín nacházel od nich jenom 120 km na východ a obrana prakticky již neexistovala. A právě v tuto dobu vydal Eisenhower ostrý rozkaz Montgomerymu, že zdobývání Berlína nebude nic, že na něj mají právo Rusové. Později, bylo to 25. dubna, se americké jednotky setkaly s těmi sovětskými v městě Torgau na Labi, ale o tom jsem již hovořil minule. Americká armáda poté pokračovala na jich do Bavorska. Začátkem května překročila západní hranice Československa a bez boje prakticky obsadila i Plzeň. Současně Britové a Kanaděné dorazili až k Baltu
a pak již byl konec druhé světové války na evropském kontinentu. Hned v počátku mého povídání o průběhu druhé světové války jsem se zmiňoval o útoku Japonců na čínská hlavní města, na město té doby na Nanking. A nyní se podíváme na to, jak pokračovaly boje za druhé světové války na Dálném východě. I když, popravdě řečeno, tolik podrobností jako o válce v Evropě není k dispozici. Jakmile Japonci dobyli Hongkong, stočili se ve své expanzi na jih k jihovýchodní Asii a Indočíně. Tam panovali koloniální Francouzi a zpočátku francouzské koloniální vojsko kladlo Japoncům tuhý odpor. Ale po porážce Francie a nastolení protifašistického režimu, profašistického režimu ve Viši, dostali tyto jednotky od kolaborantského maršála Peténa, který stál v čele kolaborantské vlády ve Viši, rozkaz, aby se vzdali. Vojáci tak učinili. A dostali se do neobyčejně krutého japonského zajetí a konec války z nich přežil jenom málo kdo. Kapitulace francouzských koloniálních vojsk okamžitě využili Siamci. Dnes bychom je nazvali Tajci, protože někdejší Siam je dnešní Tajsko. A i hned zaútočili na Indočínu také. Japonci neměli vojenskou konkurenci v této oblasti a tak rychle porazili a obsadili Kambodžu, Laos a nakonec i Siam. Ale zde se válčilo jen velmi krátce, protože Siamu hrozilo, že by Japonci svrhli tamního krále v nezávislém království a proto tehdy Siam, tedy Tajsko, muselo uzavřít nucené spojenectví s Japonskem. Kromě toho, že království fungovalo asi podobně jako náš protektorát, mělo to přece jenom určitou výhodu oproti poraženým státům. Siam, tedy Tajsko, si mohlo ponechat armádu i všechny zbraně. Po tomto spojení měli Japonci možnost zaútočit ze siamského území na Malajsko a také toho využili. A na bitvu o Malajzii se podívám trochu podrobněji. Japonsko nikdy nemělo příliš nerostného bohatství a proto jeho výboje během druhé světové války směřovaly tam, kde se toto bohatství nacházelo. Potřebovalo se dostat k nerostným nalezištím v jihovýchodní Asii. Bitva o Malajzii se odehrála hned na počátku druhé světové války mezi 8. prosincem 1941 a lednem 1942. Slabší japonské invazní svazy zaútočily na kolonii britské Malajsko, kterou bránili spojenci. Jednalo se o první část japonského plánu expanze na jih, která byla završena pádem Singapuru, a o něm si také povíme více, a která skončila pro malajské, britské, indické a australské síly, které malajský poloostrov bránili, katastrofou. Japonské 25. armádě velel generál poručík Tomoyuki Yamashita a čítala kolem 70 tisíc mužů. Malajzii bránilo 140 tisíc mužů a o výzbroji si povíme opět v závěrečném hodnocení této bitvy. Bitva o Malajzii se vyznačovala problémem trápícím obě strany. Tím problémem byly jednak velmi špatné a nedokonalé mapy, které měly obě strany k dispozici, a tím druhým problémem byl terén. Ani jedna ze stran totiž neměla vůbec žádné zkušenosti s bojem v husté džungli. Proto Japonci nejdříve do oblastí vyslali zvědy, kteří svým velitelům poskytli velmi důležité informace nejen o terénu, ale i o rozmístění britské obrany. Problém s orientací v terénu však měli i Britové. Ti měli navíc velmi špatnou a zastaralou výzbroj a téměř žádný bojový výcvik, protože na to potlačování rebelií místních obyvatel ten výcvik na ně nepotřebovali. A byl zde i další problém. Nabubřelí britští důstojníci byli z hlouby duše přesvědčeni o své nadřazenosti a Japonci pohrdali a velmi je podceňovali, což nakonec sehrálo rozhodující roli. Japonci na tom byli s výcvikem mnohem lépe. Ve válečných plánech počítali s bojem v těžkém terénu v džungli a proto vojáky na tento způsob boje později pečlivě cvičili. Japonští vojáci byli také mnohem statečnější a odhodlanější a za svého císaře neváhali položit život, což se u britských vojáků v žádném případě nedalo očekávat.
Velitel Britů, generál Percival, správně odhadl, že japonská invaze bude především směřovat do oblasti přístavu Singora a Patány v Tajsku a Kota Baru v Malajzii. Odtud totiž vedly důležité silnice na jih k Singapuru. Proto britské velení vypracovalo obranný plán Matador, který počítá s japonským útokem nejpozději do 10. prosince 1941. Jako první měla do bojů zasáhnout indická 11. divize. Byla vypracována i strategie obrany důležitých bodů a silnic. Plán Matador též počítal s vyloděním Japonců na šíji Kra. Operaci Matador měl velet generál Brooke Popeham. Plán to vůbec nebyl špatný, ale měl i své chyby. Počítal totiž s tím, že by museli spojenecké jednotky stoupit na území tehdejšího Siamu, tedy Tajska, aby zabránili postupu Japonců z Patany a Singoru do Malajska. Jenomže tím by porušili tajskou neutralitu a to Britové nechtěli. Spojenecké síly tak zůstaly na polovině cesty. Možná i pro neskutečné podceňování japonských vojenských schopností. Navíc byly tyto spojenecké ochranné síly až neskutečně slabé. Japonci měli tedy v plánu zaútočit na Patány, Singoru a Kota Baru najednou a zároveň udeřit z Indočiny do Tajska a Malajska. Přitom tajně vyjednávali s předsedou siamské vlády Pibulem Songramenem o volném vstupu vojsk na své území. Tato jednání byla úspěšná. V důsledku tohoto jednání bylo vysláno několik japonských jednotek v siamských uniformách, které měly zajistit silnice vedoucí k vytčeným cílům invaze. Poté měly být vysazeny výsadkové síly, které měly tyto jednotky posílit, společně dobít Bangkok, kde měl japonský velitel předložit Pibulovi smlouvu o míru a vzájemné pomoci. To ovšem až poté, co by japonská vojska ovládla celý Siam. V 5.30 ráno 4. prosince tokijského času vyrazilo 19 transportních pravidel, na kterých bylo 17 000 vojáků k vylodění v Singoře, Patány a Kota Baru. Zbytek japonské 25. armády byl připraven v Indočíně, aby urychleně přispěchal na pomoc vyloděným jednotkám. Britští zpravodajci ten den ohlásili, že japonský konvoj již vyrazil a míří do Siamského zálivu a dokonce podali zprávu, že Tajci staví na silnicích zátarasy a že siamská vláda Japonce požádala o pomoc a o vylodění na určitých a výše jmenovaných místech. Britové tak byli ve svízelné situaci. Maršál Brooke Popeham se musel vyhnout konfliktům s Tajci kvůli trvající smlouvě s touto zemí, i když už věděl, že ji Tajci porušili. Jakmile došlo hlášení o blížícím se japonském konvoji, byla uvedena do bojové pohotovosti indická koloniální armáda, konkrétně 3 indické prapory 11. divize. Maršál se poté rozhodl nejdříve vyslat průzkumné letadlo a pak rozhodnout, zda spustí obranný plán Matador či nikoliv. Jenomže průzkumná Katalina se nevrátila. Byla totiž sestřelena a její posádka zahynula. A byli to první padlí ve válce v Pacifiku. Pak se maršál Brooke Popeham sešel s Percivalem a rozhodl operaci Matador nepochopitelně odložit. Byla to chyba. Japonské loďstvo se v tu dobu již blížilo k Malajskému poloostrovu. 8. prosince 1941 25. japonská armáda začala s vylovňováním vojsk Malajsku. Operaci řídil Ozawa, velitel jižního expedičního loďstva. Dopravní lodě plné vojáků doprovázela 3. eskadra torpédoborců pod velením kontradmirála Hashimota a ta se skládala z křižníku Sendai a 15 torpédoborců. Na pláži u Singoru se siamští vojáci sice bránili, ale brzy podlehli japonské přesile. Nicméně vylodění stálo Japonce prvních 20 mrtvých a 20 zraněných vojáků. Siamské ztráty byly dvakrát vyšší. Japonská 5. divize pak pokračovala do vnitrozemí. U Patány, tedy 100 km vzdálené,
se vyrodil 4. pluk 5. divize a i tady byl odpor siamských vojáků velmi slabý. Japonci lehce dobili letiště a obsadili důležitou silnici. Dalším cílem vylodění byl Kota Baru, kde ovšem byly připraveny již britské jednotky. Když se blížily 3 transportní lodě a s nimi křižník Sendai a 4 torpedoborce, začaly tyto lodě bombardovat britské jednotky v obranných pozicích. K vylodění bylo připraveno 5000 japonských vojáků 56. pěšího pluku, dále pak baterie horských děl, baterie rychlopálných děl, několik ženijních rod, spojovacích a 4 zdravotnické čety, všechno patřilo k 18. divizi. Proti ním stála 8. brigáda 9. indické divize, která bránila i dobře opevněné letiště. Japonci se začali vyloďovat a museli čelit palbě indických vojáků a proti transportním lodím vzlétlo též několik australských bombardérů typu Hudson, které těžce poškodili 2 japonské lodě. Proti ním vylétly japonské letouny Zero, proti kterým neměli Hudsony sebemenší šanci a byly rychle sestřeleny. Japonské stíhačky Mitsubishi v bojovém spojeneckém označení Zero patřily v počátcích druhé světové války vůbec k nejlepším letadlům a spojenecká letadla v té době převyšovala ve všech směrech. Další spojenecká letadla pak byla dělostřelbou zničena na zemi. Boj s indickými jednotkami trval několik hodin. Pak se Japoncům sebevražednými útoky podařilo zlikvidovat bungry a kulometná hnízda a masivním útokem, podpořeným dělostřelectvem a palbou z minometů, byla indická obrana proražena. Nebyly vzácné případy, kdy se japonští sebevražední dobrovolníci vrhali na střílný pevnůstek proti kulometům, aby nemohli střílet do jeho kolegů. Sice položili život, ale zachránili tím mnoho svých dalších spolubojovníků. Brity zachvátil zmatek. Teprve teď dal Brooke Popem rozkaz k zahájení operace Matador, ale plán už musel být pozměněn. Namísto útoku na Singoru dostala severní skupina vojsk rozkaz zablokovat silnici ze Siamu a důležitý železniční uzel Hoatjai. Tímto opatřením měl být získán čas pro zničení železnice do provincie Perlis a silnice do Jitry, ale také dostali jednotky rozkaz, aby zničili všechny mosty v této oblasti. Druhá skupina vojsk měla hájit silnici ve směru Kro na Patány. Elitní císařská japonská divize mezitím zahájila 8. prosince postup z Indočiny do Siamu, znovu opakuju, to je dnešní Tajsko, a postupovala na Bangkok. Do cesty se jim postavili Siamci, ale boje byly velmi rychle ukončeny, protože, jak už jsem o tom hovořil, právě 11. prosince byla podepsána smlouva mezi siamským premiérem Pibulem a japonským velvyslanem Tsubogamim a touto smlouvou vstoupil Siam do takzvaného paktu 3, který se stal spojencem Japonska. Během vylodění, a lze říci, že velice úspěšného, měli Japonci jenom 350 mrtvých a 700 raněných a byly jim potopeny oni 2 dopravní lodě zmiňovanými australskými Hudsony, než je Zera zlikvidovala. Zároveň Zera zcela zlikvidovala spojenecké letectvo a Japonci úplně odvládli vzdušný prostor. Mohl tak být zahájen postup na jih Malajského poloostrova až k Singapuru. Na pomoc spojencům vyplulo i britské loďstvo, takzvaný svaz Z. Ale o něm, ale i o dalších si budeme povídat v kapitolách určených výhradně bojům na moři během druhé světové války. Takže o tom svazu Z dnes hovořit nebudu. Japonci se vylodili, vybudovali předmostí a pronikali dále do vnitrozemí, přičemž bez větších problémů obsadili i Bangkok. Při pronikání do vnitrozemí užívali taktiku obklíčení spojeneckých jednotek, čímž dokázali porážet i mnohem početnější a silnější jednotky. Touto taktikou bylo dobyto město Singora a průzkumná jednotka plukovníka Saekiho se na jihu u malajské hranice spojila s invazními jednotkami a s brigádou generálmajora Kawamury a spojené jednotky pak překročily bez potíží řeku Perak
a blížili se k obrané britské linii u města Jitra. Po boku Saekiho šel také plukovník Tsuji, což byl náčelník generálního štábu a hlavní plánovač celého malajského tažení. Japonský předvoj postupoval bez obtíží stále hlouběji do vnitrozemí. Dne 10. prosince prolomili obranu panžábských střelců, dobili Changlun a Asun a přiblížili se k silné obraně u Jitry. Předvoj tvořil prapor o síle 5000 mužů a lehkých tanků, které měly problémy. Nastalo totiž období dešťů a cesty byly podmáčené. Jitru bránili panžábové a byli zahnáni na útěk tanky. Nicméně Britové vydrželi. O něco dále na druhé linii obrany proti ním stály Gurkové a byli silní. Japonci je obešli džunglí a zaútočili zezadu, ale i tady byli neúspěšní. Naprosto stejně dopadly další obranné linie spojenců a postup Japonců byl bleskový. Řídili se radou německého velení, které se v západní Evropě používalo tak totožnou taktiku, bleskovou válku. Již 11. prosince japonské jednotky obsadili Kuala Lumpur. Poté dorazili posily a japonské jednotky o síle více než 10 000 mužů, prorazili britskou obranu u Jitry a Britové museli ustoupit. Na vstupu se Britové snažili japonský postup zpomalit a ničili všechny mosty, ale Japonci na to vymysleli taktiku. Zatímco dělostřelectvo zasypávalo Brity a jejich spojence hustou palbou, ženisté pod jejich obranou, tedy pod obranou té dělostřelecké palby, mosty vždy rychle opravili nebo postavili nové. Další taktickou variantou byly předsunuté jednotky, které obsadily mosty, když zničili jejich obranu, a tyto jednotky museli vydržet, nežli velmi rychle dorazili hlavní japonské síly. I tato taktika Japoncům vycházela. Britové nedokázali Japoncům čelit a byli nuceni se neustále před nimi stahovat na jih. Většinou se ale jednalo o velmi kvapný útěk, při kterém na místě zanechávali obrněná vozidla, tanky, nákladní auta, děla, ale i zásoby munice a potravin, čehož samozřejmě Japonci využívali. Britové se zastavili u další obranné linie u města Gurunu, ale dopadli stejně jako předtím u Jitry. Japonci neútočili na silně opevněná místa, ale tuto linii obešli a napadli ji z chtýlu, kde byla obrana naprosto odkrytá. A opět Britové utíkali. Dne 17. prosince Japonci obsadili přístav Nenang na západním pobřeží Malajska, kde získali letiště a také naprostou nadvládu nad vzduchu, ve vzduchu nad Malackým průlivem, kudy předtím proudili posily spojenců do Singapuru. Japonské letectvo decimovalo všechny lodě, které se snažily proniknout k Britům, a tak jim, těm Britům, zbyla zásobovací trasa pouze Sundským průlivem mezi Sumatrou a Jávou, což byly ostrovy nizozemské východní Indie. Už dne 18. prosince Britové usoudili, že ostrov Penang neubrání, a téhož dne se stáhli nejprve za řeku Krian a pak začali vojsko z ostrova evakuovat, ovšem za neustálého napadání japonským letectvem, které jim přivodilo obrovské ztráty. Na konci prosince byl vyměněn vrchní velitel, britský vrchní velitel. Teď se jim stal sir Archibald Waver a spolu s generálem Percivalem vymýšleli, jak dál bojovat s Japonci, kteří, jak to dosud vypadalo, byli naprosto neporazitelní. Ovšem, spojenecká vojska byla ve velmi špatném stavu. Kromě Britů, kteří válčit chtěli, jejich indičtí a další spojenci utíkali z bitev při prvních japonských výstřelech. Do Singapuru dorazili posily. Kromě vojáků také 50 stíhaček typu Hurricane, které byly schopny se úspěšně postavit japonským stíhačkám Zero. Ale Percival měl k 50 Hurricaneům jenom 24 pilotů, kteří dorazili s posilami. Ale i ti nikdy předtím nelétali v malajských podmínkách a také neznali. A Japonci pokračovali. 1. ledna 1942 porazili 22. indickou brigádu,
9. divize u města Kuantanu, zmocnili se města i letiště a byli už jen 250 km od Singapuru. K němu postupovali dvěma směry po východním i západním pobřeží poloostrova. Dne 2. ledna prorazili obranu a obsadili pobřežní město Endau, odkud přímo ohrožovali britské pozice u dalšího města Mersingu. Tam byla úplně poslední obrana Litie Britů v celém Malajsku. Byla ovšem velice silná, alespoň co se týče malajských poměrů. Proto se Japonci zastavili. Nutně potřebovali velké posily. Navíc 15. ledna napadlo britské letectvo japonský konvoj vezoucí jak tolik očekávané posily, tak i další zásoby a konvoj těžce poškodilo. Prakticky lze říci, že angličtí letci jej rozbili na kusy. Až 26. ledna vyplul další konvoj s japonskými posilami. Britové se o něm dozvěděli a rozhodli se, že i tento konvoj zničí, aby si posílili naději na zabránění alespoň Singapuru. Opět vystartovala britská letadla, ale Japonci byli tentokrát připraveni. Na útočící britská letadla se vrhli doslova roje japonských zer a ti z britských pilotů, kteří nebyli sestřeleni, se museli zachraňovat zběsilým úprkem. Britové pak proti konvoji vyslali dva staré torpédoborce Tenet a Vampire, ale proti moderním japonským lodím, vedeným křižníkem Sendai, kterému sekundovalo pět moderních torpédoborců, neměli šanci. Konvoj tak neporušen pokračoval v plavbě až k Johorské úžině. V lednu se dostali ke slovu v bitvě o Malajzii i Australané. Zaujali obranu u řeky Muar, aby zde kryli ústup britských jednotek. A Australané se ukázali být mnohem důstojnějším protivníkem nežli Britové a vojáci z jejich dominia. Používali totiž stejnou taktiku jako Japonci. Nepostavili se hlavním útočícím jednotkám čelem, ale rozestoupili se, nechali Japonce projít a pak je z obou stran sevřeli do kleští a ničili. Japonci poprvé až nyní okusili ohromné lidské ztráty. A to vedlo k roztržce mezi velením Japonců. Zatímco Tsugi prosazoval útok v plné síle po silnici vedoucí do Johorské úžiny, což byla poslední obranná bašta Britů Malajzii, Yamashita chtěl i nadále postupovat obchvaty džunglí. Vrchním velitelem byl Yamashita. Proto Tsugi nabídl rezignaci, ale ta v Tokiu nebyla přijata. Tsugi posléze v Tokiu, když se vrátil Yamashitu, velice schopného a uvážlivého velitele, velice očernil a pomluvil. Inu, Yamashita tam nebyl, ten zatím válčil, takže se nemohl bránit. A uvěřil mu i císař Hirohito, který Yamashitu nechal dobít Singapur, ale pak ho vyměnil a nechal jej poslat do Mandžuska. Ukázalo se však, že proti sobě měl Yamashita velmi slabého protivníka. Generál poručík Percival i přes rychlý a nezatržitelný postup Japonců nedal na severu ostrova postavit obranou linii. Tvrdil, že by to prý mělo špatný vliv na morálku domorodého obyvatelstva. I generál Waver si proto na něho, tedy na Percivala, v Londýně stěžoval Churchillovi. A ten vydal nařízení, aby byla obrana severu ostrova zajištěna. Jenomže Percival od svého tvrzení neustoupil. A obraná linie se totiž tudíž nevybudovala. Dne 31. ledna Japonci dorazili na břeh Johorské úžiny, oddělující nejjižnější výběžek poloostrova od ostrova Singapur. 1. února 1904 stáhli poslední spojenecké jednotky z Malajzie na Singapur. Téhož dne v 8 hodin ráno Britové zničili masivní hráz, která spojovala Singapur s Malajským poloostrovem. To ovšem Japonsko nezastavilo. Malajzie byla dobita a tak mohl Yamashita udeřit na Singapur. Bitva se konala v té britské Malajzii a trvala od 8. prosince 1941 do 31. ledna 1942. Byla jí naprosto a jednoznačně vítězná pro Japonsko. Na straně obránců bojovala vojska Spojeného království, Britské Indie
Austrálie a britského Malajska. Na straně vítězů byli vojáci pouze z Japonska. Vrchním velitelem spojeneckých vojsk byl Arthur E. Percival, jemuž sekundovali generálové Louis Heath a Merton Beckwith Smith. Australským jednotkám velel Gordon Bennett. Vrchním velitelem Japonsku byl Tomoyuki Yamashita. Jemuž pomáhali Takuma Nishimura, Takuro Matsui a Renya Mutaguchi. Na straně spojenců bojovalo 140 tisíc mužů a 158 letadel. Japonci útočili pouze ze 70 tisíci muži, ale měli 568 letadel a 200 tanků. Spojenecké jednotky v bitvě ztratili 60 500 mužů. Z toho bylo 5500 zabitých, 5000 zraněných a 40 000 zajatých vojáků. Japonci měli jenom 5171 ztrát, z toho 1793 zabitých a 3378 zraněných. A tento výčet naprosto zřetelně ukazuje, jak skvělou bojovou strategii Japonci v této bitvě zvolili. Singapur byl na přelomu let 1941 a 1942 hlavním britským opěrným bodem v jihovýchodní Asii. A strategická důležitost tohoto místa byla zřejmá nejen spojencům, ale i silám osy. Japonské snahy o dobytí tohoto města byly zahájeny již 8. prosince 1941, kdy byl Singapur poprvé bombardován leteckými svazy Japonců. Po vylodění v Malajzii se početně slabší japonské vojsko vydalo na rychlý postup až k Singapuru a před městem stanuli počátkem února, ale prakticky stýlu bránících se britských sil. Britové čekali z druhé strany. Oni přišli zezadu. A Britové byli tímto postupem naprosto zaskočeni. Po japonském dobytí Malajzie byla pro Brity situace v Singapuru kritická. Na ostrově sice bylo dislokováno na 100 000 britských, australských, holandských, indických a malajských vojáků a měli dostatek zásob zbraní, munice i potravin. Kritičnost nebo Britů však spočívala v naprosté převaze Japonců ve vzduchu. Ti pro tuto operaci vyčlenili na 500 letadel, která startovala k náletům z letišť vzdálených jen 20 km od města. Naopak Britové měli, jak jsem říkal, jen 50 letadel. A navíc byla tato letadla zastaralá, protože se nejednalo o ty hurikány, který Zera předtím sestřílela. Takže těchto 50 zastaralých britských letadel nebyly pro supermoderní a skvělá Zera vůbec žádným soupeřem. Dalším důležitým aspektem bylo, že japonští piloti byli skvěle vycvičeni, skvěle své akce koordinovali, na rozdíl od Britů. Jejichž piloti v těchto přírodních podmínkách tápali v navigaci i ve způsobu velení. Velitel obrany Singapuru Arthur Percival sice žádal letectvo Velké Británie o pomoc, ale ta nepřišla, protože Británie dala přednost dodávce 600 letadel sovětské armádě, za což dostala vláda velké finanční prostředky, přičemž pokud by letecký posílila obranu Singapuru, žádné peníze by nedostala, ale naopak by to vládu veliké peníze stálo. A Japonci svou nadvládu ve vzduchu skvěle uplatnili. Jejich bombardéry neustále zasypávaly britské pozice Pumavy, které ničily jedno obrané postavení za druhým. Při bombardování bylo mnoho spojeneckých vojáků zabito, což výrazně narušovalo morálku vojska. Těsně před útokem pak byl Singapur vystaven i dlouhé a těžké dělostřelbě. Velitel Japonců Tomoyuki Yamashita pak vymyslel válečnou lest. Schválně dal bombardovat východní část města, aby si Percival myslel, že právě z východu budou Japonci útočit. A Percival jim skočil na špekt jako nějaký vojenský začátečník. Tak, popravdě řečeno, on Percival nebyl žádným velkým strategem, natožpak vojevůdcem. Spíše to byl namyšlený panák. A tak dal značnou část vojáků v obranných liniích přesunout právě na východ města a ostatní části obrany tak výrazně oslabil.
Svůj omyl si uvědomila 8. února, kdy se po mohutném bombardování vylodilo zcela nerušeně 16 japonských praporů na západní části ostrova, kterou díky Percivalově hlouposti a vojenskému neumětelství bránili jenom 3 australské prapory. Vylodění proběhlo ještě za tmy a již za rozbřesku drželi Japonci na ostrově předmostí o síle 1000 mužů. Do odpoledne se již na ostrově Singapuru vylodilo bez jakýchkoliv potíží dalších 20 000 Japonců, kteří sebou měli jak děla, tak tanky. Bránila se jim 22. australská brigáda. Bránila se hrdině, ale za malou chvíli byla naprosto rozbrášena a město začalo být obklíčováno. Ale Yamashita pak rozhodl další skvělou věc. Vojenský nápor byl zaměřen na výšiny Bukit Timah, kde se nacházely britské vodní nádrže a taky sklady munice a paliva. Tuto výšinu však Britové hájili jako čert. Věděli moc dobře, co by jejich ztráta znamenala. Tvrdé a kruté boje trvaly několik dní, přičemž Japonci podnikali jeden sebevražený útok na vodách za druhým a velice často docházelo ke krvavé řeži muže proti muži. Pak ale i Yamashita udělal chybu. Nechal výšinu letecky masivně bombardovat. Pumy rozbily nádrže na naftu, zapálili ji a ta začala stékat v silném hořícím proudu z kopce do moře a cestou spálila všechny japonské vojáky, kteří před hořící zkázou neměli kam utéct a bylo jich mnoho, velmi mnoho. Spěch Yamashity byl odůvodněný. Musel totiž dát císaři Hirohitovi slib, že Singapur dobude do 11. února, tedy v den japonského významného svátku založení národa. Ale toho dne se japonským vojákům teprve podařilo dobít výšinu a pomalu se probíjeli k městu z několika směrů, až nakonec bylo město neprodyšně obklíčeno. A opět udělal Percival chybu tím, že se nepokusil o průlom a vyvedení jednotek z kotle obklíčení, ale jeho vojáci trčeli v neprodyšně uzavřeném městě pro nic za nic. Ráno 13. února poslal Yamashita Percivalovi výzvu ke kapitulaci a leta nebyla přijata. A opět se projevila japonská bestialita a nelidskost, a to i u samotného velitele. Na přímý Yamashitův rozkaz skupina Japonců vtrhla do vojenské britské nemocnice a strašlivým způsobem všechny britské pacienty povraždili. Zemřelo tam přes 300 zraněných a bezmocných britských vojáků. Ani to Percivala nepřesvědčilo a věren své anglické koloniální píše si dokonce v tento den masakru bezmocných napsal do deníku 10. února tato slova. Je jisté, že naše oddíly na singapurském ostrově mají velkou početní převahu nad všemi Japonci, kteří překročili úžinu. V sásce je veškerá naše bojová pověst a čest britské říše. Jenomže další britští velitelé věděli, že další boje jsou beznadějné. Poznali, že spojenecká vojska, byť ve vyšším počtu, prostě nejsou schopna porazit skvěle vycvičené a fanaticky bojující japonské vojáky, kteří mají navíc zkušenosti z války v Číně. A ještě ke všemu začaly Britům docházet potraviny, střelivo a hlavně voda. Za pouhých 5 dní po onom slavném zápisu v deníku dne 15. února 1942 sám, tedy už maršál Percival, na úpatí výšiny Bukit Timah vztyčil bílý prapor. Osud Singapuru byl spečetěn. Důsledky spojeneckých porážek v Malajzii a v Singapuru byly pro spojence katastrofální. 130 000 vojáků bylo buď zabito nebo padlo do zajetí. Japonci byli mnohem úspěšnější, měli za celé tyto dvě operace jenom 9 000 padlých. Britové nejen ztratili velmi důležitou asijskou základnu, ale jejich prestiž v Asii, ale i v Evropě byla značně otřesena. Někteří historikové zastávají názor, že se u Singapuru jednalo o katastrofu srovnatelnou s pádem Francie.
Hlavní příčinou britské porážky bylo opět podcenění japonských schopností a typickou britskou nadřazeností. Dále velmi špatného, až neschopného velení, které nepředpokládalo, že by japonská vojska vůbec mohla projít hustou džunglí a napadnout Singapur z pevniny. Percival tvrdil, že při cvičení britských a spojeneckých vojsk před pádem Japonců se vojska přes hustou džungli zkrátka nedokázala dostat. Tudíž se to nemůže podařit ani Japoncům. Jinu, Japonci, jak vidět, to dokázali. Zásluhou tohoto vítězství se Japoncům otevřela cesta do nizozemské východní Indie. Prestiž generála Yamashita stoupla tak, že si doma v Japonsku vysloužil přes dívku Malajský tygr. V bitvě o Singapuru se střetla vojska naprosto stejných států jako předešlé bitvy o Malajzii, a to včetně velení na obou stranách, a proto tato fakta již nebudu opakovat. Podíváme se jenom na rozložení sil. Zatímco celý ostrov Singapuru bránilo celkem 140 tisíc vojáků, samotné město bránilo 85 tisíc spojeneckých vojáků. Ti měli k dispozici na 400 děl. Japonci útočili s pouhými 36 tisíci vojáky a 200 děli. A přesto zvítězili. Spojenci měli 134 500 ztrát, z toho 9 500 mrtvých vojáků, 5 000 zraněných a neskutečných 120 000 zajatých mužů. Japonci měli jenom 4 485 mužů ztrát, z toho byly jenom 1713 zabitých a 2772 zraněných mužů. Z těchto faktů je zcela zřejmé, že Britové v Malajzii a Singapuru utrpěli zdrcující porážku. Těmito dvěma bitvami jsem se ve svém mapování druhé světové války dostal na Dálný východ. Abych však byl přesný v popisování japonských agresí, musím se nyní vrátit zpět v čase. O krvavých masakrech v Nankingu jsem hovořil již v samotném počátku mého povídání o druhé válce. Ale přesto se v rámci přesnosti se musím nyní zmínit i o dalším vpádu Japonska do Číny. Takže jdeme zpátky v čase. V červenci 1937 se stal Japonci vyprovokovaný incident na mostě Marca Pola, který vedl přes řeku Lu Kouchiao a tehdy ležel za hradbami Pekingu. Dnes je to ovšem blízko středu města. Po obsazení Manžuska v roce 1931, o tom jsem již hovořil, hned zpočátku se rozdmíchávalo napětí mezi Japonskem a Čínou. V témže roce bylo mezi oběma státy sice uzavřeno příměří, a to i přesto, že čínští nacionalisté, říkali si Kuomintang, odmítali uznat Japonskem ovládané Manžusko a považovali jej stále za součást Číny. Potom však japonská císařská armáda vtrhla do provincie Džehol, obsadila ji, a v roce 1933 byla tato provincie připojena k Manžusku. Později, v rámci politických jednání, Čína uznala takzvanou neutralitu východní Chejpej a Caharu, a to i přesto, že oblasti byly fakticky pod japonskou okupací. A územní požadavky Japonců pokračovaly. Takže počátkem roku 1937 byla všechna území na sever i západ od Pekingu kontrolována už Japonci. Samotný incident byl v podstatě směšný. Japonci při provokativním cvičení na části mostu střílali údajně slepými náboji. Pak proti ním vylétla raketa z ohňostroje a následovala přestřelka, při které se Japoncům ztratil jeden voják. Ovšem, po konci přestřelky, bez obětí, se ten ztracený voják zase vrátil. Údajně si totiž, místo toho, aby střílel na druhou stranu mostu, odskočil tajně na čínskou stranu za prostitutkou. A Japonci této záminky využili a 8. července nad ránem podnikli na čínské jednotky ostrý útok. Vytlačili obránce a most ovládli. Ale čínská strana přivolala posily a Japonce opět zatlačili zpět. Řeklo by se malicherná událost na pozadí tragédie druhé světové války.
Ovšem tento incident byl rozbuškou krvavé 8 let trvající druhé čínsko-japonské války, tedy od roku 1937 až do roku 1945, která je považována historicky za její součást. Japonci pak chtěli svrhnout kuomintangskou vládu generála Chiang Kai-sheka, ale to se jim nepodařilo, protože Chiang Kai-shek byl podporován USA a Velkou Británií a jeho území obě velmoci využili na vybudování velkých vojenských základen používaných právě během války. Konflikt s Čínou však nebyl jediný. V létě 1938 japonská vláda požadovala na vládě Sovětského svazu upravení hranic. Japoncům šlo o významnou oblast u jezera Chasan, vzdálenou jen 100 km jihozápadně od Vladivostoku. Sovětská vláda samozřejmě odmítla a militarističtí Japonci sáhli po zbraních. V červenci 1938 japonské oddíly překročily sovětské hranice u jezera Chasan, ale sovětská armáda je protiútokem zatlačila zpět. Toho se zatím Japonci zalekli. Ale v květnu 1939 zahájili japonské jednotky útok z Mandžuska do Mongolska. Jelikož však Sovětský svaz v březnu 1939 podepsal s Mongolskem smlouvu o vzájemné vojenské pomoci, přišla sovětská vojska Mongolsku na pomoc a došlo ke krvavým bitvám u řeky Chalchin. Jelikož je tato bitva často vzpomínaná, podívám se na ní podrobněji. Bitva proběhla v období 11. května až 16. září 1939. Nejprve menší japonské oddíly vyvolávaly provokace na hranicích a 28. května následoval útok 2,5 tisíce vojáků za podpory dělostřelectva a letectva. Tyto útoky se mongolské armádě podařilo odrazit a nájezdníci se stáhli. Na konci června však Japonci, a to zde již byli na požádání sovětské oddíly, přitáhli hranici s velkou skupinou vojsk. Byla to první pěchotní divize, dva pěchotní pluky, dva tankové pluky a tři jízdní pluky, což dohromady tvořilo japonskou armádu o 38 tisících vojáků, 310 děl, 135 tanků, 225 letadel. A chtěli zničit obránce na levém břehu řeky Chalchin, kde byla umístěna sovětsko-mongolská vojska, o síle první tanková armáda, tři motorizované pancéřové brigády, jedna kulometná brigáda, dva motostřelecké pluky a dvě jezdecké mongolské divize. Dále zde byla divize velitele Georgie Konstantinoviče Žukova, která čítá 12,5 tisíce mužů. A ti měli 109 děl, 186 tanků, 266 obrněných vozidel a 82 letadel. Ale i tak měli Japonci převahu. A tak 2. července zautočili. V noci přebrodili řeku a obsadili horu Bajan Cagan, čímž obráncům hrozilo obklíčení. Jenomže již tenkrát Žukov ukázal, jakým skvělým strategem a vojevůdcem byl. Ostatně, většinou historiků je právě on označován za nejlepšího vojevůdce v celé druhé světové válce. A právě Žukov vymyslel strategii tří směrů odvetných protiútoků a jedním z obchvatu. A po těžkých bojích 4. a 5. července vyhnali jeho jednotky útočníky zpátky na svůj břeh řeky. Japonci své útoky tvrdošíně opakovali ve dnech 24. a 25. července, ale opět dostali na práskáno. O tom, jak tato bitva u řeky Chalchin pokračovala, si ale povíme zase až příště.